Čau, zdravím vás, tohle je takový noční pokec, že je úplná noc, tyhle. A jsem si řekl, že chci s váma povídat o něčem a tak, víš co, zase z nudy, kudy z nudy. A bude to pokec o... To já jsem měl holku, viď? Jsme se spolu vídali dřív. Ty logo, jmenuje se Pavla. Mimochodem to je můj, nebo Pavla, myslím, že Pavla, tyjo. Ne, myslím, že ne, no určitě Pavla, tyjo. A ona byla hrozně v pohodě, ne? Mrtě pařmenka, kalička, ty logo a takhle. A my jsme spolu hrozně pařili, vždycky jsme se opili, pak jsme měli nějaký jako zážitek sexuální. A máma na mě, ty vogo, vždycky mi říká o mojí hudbě, že je hrozně sprostá ta hudba, ne? Že jako ty vogo, co tam říkám, prostě úplně za pičoviny, ne? A takhle, ona úplně jako, a už jako už vychladla, protože bývala taková jako na mě docela jako za tu hudbu, co dělám, docela hustá, ale co jsem chtěl říct, jako o svý hudbě je, a proč mluvím o tý Pavle, jak to všechno spojuju, ne? A jsem vám chtěl vyprávět příběh, kdy jednou jsme přijeli nějak z nějaký akce, nebo jsme šli z nějaký akce, kde jsem bydlel dřív, v baráku. A prostě Burka se chtěla jít koupat k nám na malý koupaliště, což je bazén, že jo? Tak jsme šli do bazénu, ty vole, bylo, já nevím, 3 ráno, úplně studená voda a my tam, byla tam ještě jenom půlka vody, že ten bazén zrovna nějak vytejkal nebo něco. A jak jsme se tam koupali, ty vogo, a bylo to dobrý, sakra. A to byla docela sranda, ty jo, vždycky jsme se hrozně opili. Já nevím proč, ale tahle písnička od Safri Duo, Baja Baja, mi jakoby vystihuje vždycky tu holčinu. A jako, pravda je, že jsem ji už asi 5 let neviděl, nebo jak dlouho, ani nevím. Ona už prej má děti a takhle, a tak to je už si normální, že jo. A pak prostě, já nevím. Pohodka, já jsem s váma chtěl dát jen tak cíčko a... My jsme byli na koupališti teďka, tyjo, když jsme u té vody. V Jaráku, v Jaroměři. My jsme byli koupa, byli jsme asi jenom 2 hodiny. Všechno dobrý, jako standardní přístup a standardní prostě pokec, pobývání na koupališti. Akorát se tam bylo divný, nebo divný. Oni tam byli mladí děti, romský, cigánský, děti, cigánský, prostě ty vole. A oni byli hrozně sprostý, ne? Oni si tam za náma, tam máš koupaliště, kde na Jaroměři je místo, kde můžeš kouřit, tak tam jsou lavičky a stoly, tam si sedneš a vedle je pláň prostě, kde jsou branky, takový provizorní branky na fotbálek, na volejbal a takhle, jo. A ty vogo, oni prostě byli hrozně sprostý, ty vole. A já vždycky jsem si, já jsem si úplně uvědomil, ne, jak jsem vlastně sprostý já, když ty jo, říkám i v textech, víš co, slova jako píč a mrtka, ty vole, a takhle, ne. Pak se nemůžu divit, ale jako vadilo mi to. A jako to je v pohodě, takže pořád to jsou jenom slova, víš co, ale to je asi tak jako celý, co jsem vám chtěl říct, no. Protože jinak nevím, jako o čem mám mluvit, mám ještě, než mi dojde místo v paměti telefonu, tak mám ještě 4 minuty, jo. Vlastně já nějaký písničky jsem udělal teďka nový, třeba, nevím, Test and Fantasy. A tak, jako Fanny, můj fog je na orbitu, ta je UFO. A tak. Asi úplně nuda, ale pořád lepší asi než nic. Víš co, vždycky, když chci, zapnu mikrofon, respektive skoro vždycky, když chci.
protože to je ovlivněný tím, jak se mě chce a jak jí tady cítím jako prostředí na dělání hudby. Protože pořád bydlím vlastně v paneláku. Pak taky, co se tady třeba, já nevím, dělo a takhle, tady to video nikdy nebude v životě vydaný na internetu, no? To je jenom takový pokecovský. Já si říkal, že musím něco vymyslet tady, aby jsem se prezentoval nějak dobře, jako jo. Já nevím, necháme to zatím asi takhle bejt. Mám nějaký nový nápady. Uvidíme, jestli se podaří realizovat. A jinak dobrý. Teďka budu nahrávat, jo, zítra budu nahrávat, ty budu nahrávat v nahrávacím studiu jednu písničku, a ještě jsem se nerozhodl jako, a neumím ji naspamět samozřejmě, že jo. Že ji budu číst z papíru. A úplně jsem řešil poslední dobou, jestli náhodou nemám dilema, že když budu číst z papíru, jestli to nebude menší kvalita, než když to budu mě naspamět. Tak jako do jistý míry určitě kvalita ani ne, ale technicky je to jinačí. Když to umíš naspamět, tak to je úplně o něčem jiném, to repování, protože můžeš jakoby přivírat oči. A zasnít se a soustředit se na intonaci, zatímco když čteš nebo jedeš z papíru, tak je to úplně o něčem jiném. A nechápu, jak prostě týpce, který mají mrtě odběratelů, prostě nahrávají ty texty, ne? A tak. Ono se taky podle toho vypadá. Mně se to prostě nelíbí, tyhle, ten rap. Ale co se mi líbí, jako, jsou rakety jak pizza. Tyhle, to mě příjemně překvapilo. Já jsem se dřív zakomponoval do iluminátského kosočtverce, kde prostě je kosočtverec a máš tam. A já jsem se tam dal, víš co, do toho kosočtverce, ne dovnitř, tyhle. Ale dal jsem se, jakoby prostě Hugo Toch, Smek, Rytmus a Felix Oko, ne? A že přesto prostě vlak nejede, tyhle. A že takhle jsem zakomponovaný sám pro sebe. Tak Rytmus mě konečně po... Ne, tyhle, konečně mě potěšil, že on řekl vlastně, on udělal několik dobrých písniček za svůj život a tyhle hovnám neodpovědám, to je asi taková topka. A pak tyhle rakety jak pizza z Fryer, Flex King, takže to hodně cením. A co mi přišlo taky zajímavý, než ještě se mě vypne ten telefon, protože už bude tyhle zacpaná. A zaspaný hadr telefonu. Tak kámo, tam je hola, hola, moje ex mi volá. A v tracku od Porsche boje Pinky, Pinky, nebo jak se jmenuje, nějak tak, že víme. Tam je taky hola, hola. Takže jakoby to je výzva v podstatě. Kdy, koho to nenapadlo, tak to je jako výzva, buď to spolupráce, nebo nějakýho konsenzu, nebo nějaký jako možnosti nějakého brainstormingu nebo battlu třeba, uvidíme, ale to bude asi brainstorming a konsenzus.